Dnes se spolu podíváme do bývalého záložního velitelského stanoviště 15. gardové tankové divize. Nacházíme se v lesích u kraje vesnice Jiřice, nedaleko Milovic. Mé jméno je Rastylok a vítám vás u tohoto videa. Už na začátku cesty mě vítá malá budova, tehdejší strážnice. Asi jediná věc na ní zajímavá je, že ještě stojí, protože uvnitř najdete jen odpadky a bordel. Jdu po hlavní cestě, která by mě měla zavést ke dvou objektům, takzvaným podpůrným budovám, kuchyně s jídelnou a kotelna. Bývaly zde také dva ubikační objekty, ty se však nedochovaly. Trošku teď přeskočím, ale pouze tyto dvě budovy jsem nemusel hledat. Jsou hned na konci příjezdové cesty. Všechny ostatní objekty jsou v lesích a již k ním nevede žádná cesta. Nejprve se podívám dovnitř dlouhého objektu, kde se nacházela kuchyně s jídelnou. No a na první pohled je zřejmé, že objekt je v dost mizerném stavu. Zbytky dřevěných rámů oken jsou ještě na místě, ale jsou tu i k vidění chybějící zdi. Na stropech jsou ještě vidět různé závěsy a zrazivělé pozůstatky světel. Obložení místností bylo uděláno modrými kachlemi. Jak tak chodím po opuštěných domech, jsem si teprve uvědomil, že je celkem těžké si taková místa představit, když byla ještě v dobrém stavu a plná života. Místnosti, obložené modrými kachlemi, budou pravděpodobně ta zmíněná kuchyně. Na stropech jsou ještě vidět pozůstatky ocávání. Ty ostatní, bez obložení, měly nejspíš sloužit jako jídelna nebo společenská místnost. To, že dvě malé místnosti byly záchody, připomíná pouze bílé obložení a zasypané odpadní trubky. Hned pár desítek metrů dál je stará kotelna. Vlastně mi to ani nic nepřipomíná. Možná je to chybějícím komínem, který ještě v 90. letech byl na místě. Co určitě uvnitř zaujme, je doslova kupy a kupy izolací od drátů a kabeláže. To jsem ještě nevěděl, že mě tento výjev bude provázet po celou dobu mé návštěvy. Nedivím se, tady to musely být žně pro zloděje kovu. Po celém lese se táhnou hluboké brázdy po uložených kabelech. Další budovu už bylo obtížnější najít. Věděl jsem, že je někde za jídelnou. Chvíli jsem šel lesem, ale nakonec jsem na ní narazil. Je to nejspíš největší objekt v areálu a také ten nejzajímavější. Původně sloužil jako hlavní štáb. Bylo zde mnoho kanceláří, kinosál a telefonní ústředna. V době svého provozu byla dokonce kryta maskovací sítí. Asi největším lákadlem pro každého průzkumníka bude podzemní kryt. Je to vlastně velká plechová kapsle, zapuštěná v zemi. Zvenku to vypadá jen jako malý dlouhý kopec. Ano, opět kupy izolací z kabelu. Jeden ze vchodů do krytu. Já si vybral ten z budovy. Dolů se schází po schodech a prochází se několika sadami dveří. Část podlahy tvoří kov a část beton. Ta kovová část už se již nebezpečně prohýbá. Vnitřek je poměrně velký. Bohužel ani dvě světla, co jsem sebou měl, nebyla schopná osvětlit celý prostor. Dovnitř se můžete dostat z obou stran. Jeden vstup vede přímo z budovy, ten jsem si vybral já, a druhý vede do lesa. Vnitřní prostor byl asi oddělen kovovými přepážkami s dveřmi. Zdá se, že je někdo odřezal. Překvapivě, není uvnitř ozvěna, jak by člověk čekal. Může za to asi harmonikový tvar kovové kapsle. Uprostřed krytu někdo do cesty položil něco jako žebřík. Málem se o to zakopl, jak jsem koukal do kamery. Na konci se nacházejí dveře, zahnutá chodba a schodiště vedoucí ven do lesa.
Vždycky mám radost, když na takovém místě najdu něco původního. Zde jsem našel zelenou židli. Střecha ve střední části budovy je již zřícená a tvoří pouze obvodové stěny a vzrostlé stromy. Pojďme dál. Další malá budova, velmi pečlivě skryta za lesní vegetací. Nachází se jen pár metrů z betonové cesty, přesto těžké si ji všimnout. Zde jsem nenašel žádné informace, takže nevím, k čemu mohla sloužit. Postupuji opět dál v lese až k takzvanému prostoru rozptylu. Jsou zde dva betonové ukryty, mně se podařilo najít pouze jeden z nich. Jedna budova, už jen tvořená obvodovými zdmi a hlavně již zmiňované velké množství okopů a rých po telekomunikačních kabelech. Poslední objekt, který mi ještě zbývá, je takzvaný uzel svazu. Opět se jedná o budovu, kde okolní terén je ve stejné výšce jako střecha domu, tedy základy domu jsou zapuštěné do prohlubně v zemi. Stejně tak jako v hlavním štábu, i tato stavba byla původně kryta maskovací sítí. Ovšem podzemní kryt tu není. Na tomto místě byly pravděpodobně telekomunikační místnosti a šifrovna. Uvnitř objektu je velmi šero, jednotlivé místnosti jsou již vlastně stejné. Zem je pokryta opadanou omítkou a prachem. Pruhové díry ve zdech napovídají občasným návštěvám airsoftiáků. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Všem, koho toto místo zaujalo, doporučuji návštěvu. Obzvlášť pak kryt ve velitelském štábu je velmi zajímavý. Děkuji vám za zhlédnutí a zase příště někde na nějakém jiném opuštěném místě.